Vítejte u dnešního videa a v dnešním videu si zahrajeme Minecraft na mém Minecraft modu, který udělá z Minecraftu tu nejlehčí hru na světě. Jo. Takže my jdeme rovnou na to. Takže asi každý na začátku, když je Minecraft, tak se půjde asi natěžit stromy a na dřevo. Ale pokud se a nejde udělat nekonečné dřevo, žádný generátor dřeva, jenom farma na dřevo. Jinak tady na druhém monitoru mám otevřený, jak se co craftí. Já jsem to vyjádřila tam na Minecraftu. Takže to tady ukazuje, já teďka totiž nevím, jak se craftí, ale můžete mít v tom nekonečno dřeva, což se vyplatí. A hodně se to vyplatí, protože prostě, já nevím, proč jsem to vlastně dělal, takovou blbost, ale jo. Jak se to dělá, ale nevím jak. No, to je jedno. Ale zkusíme napsat lomeno krumpáč. Jasně, že tady je takový příkaz. Dostanete extrémně rychlý krumpáč, který dokáže zničit, protože má tady, když to takhle a zobrazíme, tak podívejte, je to, jakou to má trvanlivost. Tohle se by v Minecraftu mělo ukázaný. Ale i tak prostě já jsem to prostě udělal. Protože to prostě, to je dobrý mít v Minecraftu. Ale jak se vlastně craftí to dřevo? No to je zatím jedno, na to přijdeme potom. Tady se dá craftit fakt hodně věcí, podle mě když dáme klikám. Jo, tak vznikne uhlí. To je jako, co to jako je? To nic není, já to nic nedělám. Já mám takové, ale z hlíny. To vede, já vemu hlínu. Mám stack diamond, no. Tak tohle to už není nic jako normální. To už můžeme udělat úplně a vznikne králičí blok. No, králičí blok vypadá nějak takhle. Ale pak je tady lomeno lopata. To dosáhneme extrémně. Já vám dopošlu ten odkaz na stažení tady toho Minecraftu, já zkuste to vzít. Ale já jako chci jako přijít, jak se dělá ta dřevo, protože takhle se dělá misky. To je jasný. Ale na to přijdeme. Já se tady podívám do tohohle toho seznamu, kde jsou ty věci. Protože podle mě tady to je někde napsaný. Protože tady je napsaný úplně všechno. Ale já to potřebuji najít. Já to asi nenajdu. Ale je tady i speciální takový generátor, ale tohle se vytěží. To tady ještě není, ale zkusíme teďka jít třeba, jsou tady i spousta nových bloků. A je tady taky to, tady jaký někde se ten objekt tady v tom mém menu, kde jsou ty věci, se jmenuje Easy Lapis a já to nemůžu najít. Ale když dáme lomeno magic, tak nám to tady najde možnosti. Buď tady to, nebo tady to. Já se dám teď krumpáč a dostanu magický krumpáč.
Tady taky umí těžit docela. Úplně stejně jako to, akorát má menší trvanlivost, takže se vyplatí používat tenhle ten. Jinak ten krumpáč umí, že když klikne pravým tlačítkem na jakýkoliv blok, tak se změní se na nějaký dřevo. Ale můžeme takhle udělat jako v Minecraftu dřevovou apokalypsu. Takže tam udělá úplně všechno z blokem. Funguje to i na zvířata. To ještě není udělaný. Ale možná to ještě udělaný. A tady jsem si nahoru a tady je stěně. A teďka tady proč tady není vidět, co udělám, ještě nějaký zjistí, takže, ale já už potřebuji prostě zjistit, jak se dělá nekonečné dřeva, protože já jsem asi zapomněla, já jsem to dlouho ale teďka jsem se říct, že dneska to prostě na YouTube. Jo? A nahoru, protože co? Potřebuju tady se chvíli, počkej, já musím zjistit totiž, jak se dělá to dřevo. Jo, to tady někde prostě je, akorát to prostě nemůžu najít. Já prostě nevím, kde to je a docela by mě to zajímalo. Takže já mám ještě lapis tady. Here's lapis. Minecraft block. Jak se dělá Minecraft block? Jak se dělá? Ale tady je toho fakt hodně, jo. Jo, počkejte. A jak se dělá tohle? Ne. A jak získám ty Minecraftové bloky? Já potřebuji ty Minecraftové bloky. Minecraft, ale no, to je divný. Ale já kdybych, tak potřebuji prostě, ale zjistil jsem, že to je nějaký divný, nějaký asi nevím, nefunguje to. Bude to muset nějak opravit, ale je tady to, ale už to jako nefunguje, co to jako je. Nikdy se mi to nestalo, ale teď se to děje. Tady na tady ten speciální les, od kterého já jsem utekl, to je extrémně dobrý les, ale nebo není to les, je to prostě nějaký nedech, ale já jsem od toho někam utekl. No, tam se nacházejí ty ametisty totiž. No. Já totiž teďka vykopnu. Jo, takhle se to... Ne, takhle ne. Co to je? Ale všechno tady projet, protože to by mi trvalo fakt dlouho. A tady je to dřevo. No ale jak získáme ten... Jo, takhle se to dělá. Takže už jsem na to přišel. To se dělá jinak. To se dělá tak, že vložíme crafting table a dáme to takhle, jo. Jo, takhle se to dělá, přesně. A tak je tady lomeno to šest, ne? A to nám dá tohle, přenosná truhle. Když klikneme pravým tlačítkem, tak to je obrovská truhle. Takže když si dáte věci a je to
A je to i odolný proti ohni, takže když to hodíte do ohně, tak neštípete věci. Je to prostě dobrý. Je to dávat všechny věci, takové se tam dává vždycky, všechny věci. Takže to je prostě dobrý. A máte to pořád u sebe. Nestratíte to. A máte v inventáři jen tohle. Jinak u sebe máte strašně moc věcí. Tady. Prostě takhle je. No a v tom vlastně jsou uložené tyhle věci. Původně jsem to chtěl udělat úplně přes celou obrazovku, ale to už Minecraft neuměl a nezvládnu to a spadnu. Takže jsem to nemohl udělat. Já jsem to zmenšil a je to pořád velikánský. Je to fakt velký. Nebo ne? Já si myslím, že jo. Takže... jako... ale zničilej portál. Se jdu podívat. Takže, hej, já jsem tam zapomněl crafting table. No to je jedno, uděláme si novej, no. Stejně dřeva tady je tak hodně, že? A teďka si uděláme to lapisový blok. Tady si to vždycky musím vyhledat, protože já si nepamatuji. Jo, Minecraft blok. A jak si děláme Minecraftí blok? Jo, takhle se dělá. Jo, dobře. Takhle se dělá Minecraftí blok, ale já nechci, aby byla tma. TNTčka. Tohle se fakt jednoduchý. To se pořád mění na nějaký věci. No a ta postel se v tomhle Minecraft balíčku modovém je to extrémně jednoduchý a je levný, jo? Ale kdybyste to hráli normálně, tak je to pěkně jde. Já si dám postel. Tak. Takže jsem já nikdy neviděl, jako by tady může být i různý věci. Jako třeba to, a to musíme jít do jeskyně, aby jsme získali takový bloky. Musíme mít 13 letu, což je nový vlastně blok a ten se tak to není vůbec jeskyně. To je jedno, nechala jsem jinak. Ne. Jsem málem spadnul, že to asi bude... A tohle máme tady. Koukejte dole na ty úrovně. Vedle srdíček to je. Ty čísla. Je to invent. To už není moc normální. Ale taky jsem tady přidal novou věc a to je tiskárna. A jak se kraftí? No.
Na tiskárna by se měla kraftit z hlíny, možná. Nevím, ale samozřejmě se to dá tady hledat. Jak se kraftí tiskárna? Já jsem vlastně neudělala, aby se dala vykraftit. No. No, já vím proč, to totiž věc, která se dá získat jenom, když máte tvořivou hru. Já jsem to tak udělal schválně. Protože je to prostě tak udělaný, no. Doufám, že se vám tohle video líbilo. V dnešním videu jsme si trochu ukázali, jak někdy může být jednoduché. Samozřejmě vy to můžete prozkoumat ještě dál. Ale tak v dnešním videu to bude všechno. Tak zatím.